tím se dostáváme do bodu různé a já v bodu různé nemám už nic, takže bych se zeptal, nebo respektive takhle, máme někde na tom slajdu v archivu nějaké takové ty věci, na které bychom ještě třeba mohli odpovědět? To bych předpokládal, že zase Radek Zajíc vezme se mnou jako Q a A generické, že bychom si to vystřídali, butuje, jo. Rád tě podpořím. Tak jestli tam máme něco, proč se používá prefix 64 a ne 80? Tak myslím, že o tom tady Pavel docela jako mluvil celkem dobře, ano, je možné, já dokonce, že to... Jako mám tušení, že kdysi někde v nějakých diskuzích těch 80 dokonce i bylo. Ale nakonec vyhrálo 64. No, ono to taky souvisí s tou hardwareovou náročností. Jako teoreticky by se mělo jít dát, jakoby dělat sítě s libovolnou délkou prefixu, ale v praxi se ukazuje, že na spoustě zařízení prostě 64 je hardwareově akcelerovaná a cokoliv dalšího není. Takže prostě pak jako ztrácíte výkon. Zároveň ten komentář s ušetřením spousty místa. Ono by se ušetřila spousta místa, ale kde? Bylo by míň prostoru pro tu koncovou síť, pro hosty v té koncové síti nebo uzly. Ale zase by to zabralo o dost víc místa v těch směrovacích tabulkách, pokud by bylo potřeba implementovat hardware, jako se říká o některých směrovačích, že implementují maximálně první 64 bitů. Proč existuje v IPv6 next header a následné fragmentování, když se fragmentuje jenom u zdroje? Teda by se na začátku zmenšily pakety bez notifikace cíle. Ten next header, ale... To s tím úplně nesouvisí. A já myslím si, že odpověď najdete v té knize, to je upřímně řečeno. Já bych na to možná odpověděl. Proč existuje fragmentování? No protože prostě chceme mít možnost poslat libovolně dlouhý payload, nebo s nějakým limitem delší než je 1280 bytů, a k takovému příběhu potřebujeme fragmentovat. No a potřebujeme fragmentovat na tom zdroji. Zrušili jsme v IPv6 fragmentování po cestě, takže nemůže se nám to rozdrobit po cestě, ale prostě u toho zdroje, když máme linku, která má 1500 bytů nebo třeba 1300 bytů a máme rámec, který má 2000 bytů, typicky třeba UDP DNS s DNSSEKem, tak prostě jiná možnost, než to rozfragmentovat, není. Tam zároveň ve chvíli, kdy posíláte víc menších paketů, tak je tam určitá režie, která je víceméně na každý paket stejná. Když musíte poslat víc, tak samozřejmě dává smysl posílat méně větších paketů, pokud to jde. A jenom pro ty okrajové případy typu je na cestě zrovna k nějakému cíli linka, která nezvládne poslat ten paket v plné velikosti, tak vám zpátky dojde informace ICMP V6 paket too big, zmenší paket, který odesíláš a vy ho teda pošlete znovu, že jo? Jako ten zdroj. A jenom pro tenhle cíl máte potom případně nižší výkon. Tak, jo. Jestli jsem toho tazatele dobře pochopil, tak TCP to v podstatě takhle dělá, že jo? TCP dostane prostě proud bytů a samo si říká, jak velký kousky z nich pošle. To znamená, to si měří takovýto maximální velikost paketu, která nevolá fragmentace a ty se snaží posílat. UDP to udělat nemůže. UDP prostě dostane paket a tak, jak ho dostalo, tak ho vlastně potřebuje přepravit na druhou stranu. Když dostalo veliký, tak ho tak nezbývá nic, než ho rozfragmentovat. Ještě zároveň to TCP to rozfragmentuje jenom tehdy, pokud dostane zpátky. Pokud se nebavíme o tom, o té přirozené fragmentaci na těch třeba 1500 minus hlavičky, tak bez paketu BIC to samozřejmě nepůjde. Takže proto i předtím byl ten dotaz na ty firewall pravidla. Tam ten paketu BIC nebyl povolen a tím pádem by to v některých případech mohlo způsobit takové to zaseknutí spojení. Vy ho navážete, pošlete data, a protistrana vám začne ty data vracet, zvlášť u tunelů to potom bolí a když ty data prostě nedojdou v celku, tak to spojení zůstane viset. A vy se divíte, proč vám na těch sedmičkách ta IPv6 neběží, jak má. Tak, ještě tady máme, ale zdejc, neplánuješ se po implementaci IPv6 šumlek nechat outsourcovat pro různé firmy a zavádět do nich IPv6? Jestli bude poptávka, tak klidně, ale ne, to si dělal legraci kolega, že já většinou někde neimplementuji IPv6 a odejdu z firmy, jo, tak já doufám, že to takhle nebude, ale jako pokud byste někdo měl zájem o nějaký IPv6-kový projekty, tak se určitě ozvěte, protože mě to baví. Jak to vypadá s IPv6 u mobilních operátorů na LTE? Chcete IPv6 jako v Polsku, pořiďte si polskou SIM kartu. Tak, a roumujte s ní v Česku a funguje to krásně. Máte krásnou šestku, protože ty data se tunelují
A jako ten tunel samozřejmě uvnitř má IPv6, to dokonce funguje. Dokonce mi off the record po posledním semináři IPv6 někdo řekl v restauraci, že první věc ve Vodafonu, která se rozbila, kterou museli spravovat, byl billingový systém, protože který byl IPv4 only, najednou mi začaly chodit IPv6 adresy, přestože žádnou IPv6 v síti nemají, protože tam přišel někdo ze zahraničí a roamoval. Že? Takže prostě takhle to funguje u nás. Naše sítě mobilních operátorů jsou připravené na 6, jenom to, jak si obchodník nerozhodl, tak, že by ještě mohl. No, tam je asi potřeba ještě udělat nějakou část na straně toho provisioningu, ale O2 slibuje, že letos. Tak už máme skoro polovinu roku pryč, tak uvidíme, jestli se jim letos podaří. Ale O2 slibuje, že letos. A u konkurence jsou vždycky takové záchvěvy, zvlášť u Vodafonu. Distribuují SIM karty, které umí IPv6. Zaměstnanci mají vlastní firmní APN-ko jako internet, akorát intranet, a tam ta IPv6 běží už roky. Proč to nenabídnou koncovým zákazníkům, těžko říct. A jediný, kdo se přihlásil při posledních kvízech, bylo O2, že s tím počítají, že s tím přijdou. Jako v každém případě každý rok je zvu, obesílám e-maily vždycky tisková oddělení všech tří operátorů. Zatím nikdo z nich nereagoval, jenom v tom roce 2017 reagoval kdo? UPC. A to byly jako všechno z těch velkých operátorů, jinak se bohužel s námi plně jako nebaví. No. To mě mrzí taky velmi, protože, ale samozřejmě oni by vědí, co by jako tady schytali, že? Takže jako možná proto do toho úplně nejdou. Potřebují přijít s tím úspěchem, že? No, s tím úspěchem. Tak jo, žádný dotaz nevidím. Ještě, abychom se nezdržovali, ještě máte někdo nějakou poznámku, otázku? Já pak mám poslední slide na závěr. Nic nevidím, takže Radku, ještě jednou děkuju za celý den. Já děkuju za pozvání. Odměnu si prosím tě dostal, nebo ne? Ne, tak si prosím tě vyzvedni, tady si vem tašku a vem si nějaké tričko, které chceš. Je tady M-ko nebo je tady L-ko. Takže já už tady mám na závěr jenom pozvánky. Takové tradiční akce, které CESnet pořádá, tak je seminář o bezpečnosti, obvykle bývá v únoru, protože to je den kybernetické bezpečnosti. I když letošní únorový seminář byl 31. ledna, ale to je v toleranci. Jak jsem říkal, seminář o IPv6 příští rok nám 6.6. vychází na sobotu, takže to datum, které je jako naplánované, je 4.6., zase je to čtvrtek a měli bychom se teda bavit o vypínání IPv4 a zapínání IPv6, když tam to v tom datu takhle je ty číslice. Máme CESnetí newsletter, kde dostáváte jednou za měsíc, dejme tomu e-mail s informacemi o akcích, které CESnet pořádá, takže doporučuji ho odebírat, opravdu to není žádný jako velký marketingový spam, spíš se jen dozvíte, co je nového. No a další akce, kterých se jako třeba já účastním, tak je Linux Days v Praze první víkend v říjnu a Open Out v Brně první víkend v listopadu. Jsou to takové akce, které jsou zaměřeny většinou na Linux, open source, ale samozřejmě probírají se tam i další témata. To je ode mě všechno. Já vám moc děkuju, že jste vydrželi až do konce. Moc děkuju, že jste přišli. Pokud jste se dívali vzdáleně, tak děkuju, že jste se dívali vzdáleně a přeji vám hodně štěstí, hodně úspěchů, hodně IPv6 a nezapomeňte, příští rok zase bude prostor určitě k tomu přihlásit se a bude dobré, když bude těch přihlášek víc, ideálně abych nějaké odmítal, aby prostě nebylo to tak, že člověk musí chodit za lidmi a prosit a doprošovat se a pak získat nějaký program. Byť nakonec myslím, že to dopadlo celkem dobře. Takže ještě jednou děkuju a hezký zbytek dne.